Kostel svaté Kateřiny v Dolním Podluží je nemovitou kulturní památkou chráněnou státem. Jeho historie spadá až do poloviny 16. století, kdy nahradil původní dřevěný kostelík. Kostel byl pro svou výbornou akustiku vždy vyhledávaným místem pro pořádání koncertů duchovní a vážné hudby, adventních a vánočních zpěvů. V současné době je však kostel v havarijním stavu a není přístupný veřejnosti. Hrozí zde zřícení stropu a krovu apsidy a následně i zřícení stropu a krovu celé hlavní lodě kostela. Žení na záchranu kostela svaté Kateřiny, které má kostel v dlouhodobém pronájmu, hodla realizací první etapy projektu vyměnit poškozené nebo napadené části prvků krovu a statické zajištění stropu výdřevou během stavebních prací.